někdy u sebe pozoruju tendence jet tak nějak na sílu. Jakože musím být co nejproduktivnější a co nejvíc toho zvládat a vyplňovat každou minutu nějakou produktivní přínosnou činností, aby ten život za něco stál, že jo. Jenže tady to je docela destruktivní program, který nás pořád nutí být v nějaký aktivitě a potom, když se někdy necítíme dobře a zrovna prostě nechceme nic dělat, tak je to pro nás náročný, protože si myslíme, že něco dělat pořád musíme. Ale přijde mi extra důležitý dokázat si dát pauzu. Prostě se fakt zastavit, dokázat se jenom posadit, lehnout si, cokoliv a prostě nic nedělat a užít si tady tu nečinnost a vědět, že to děláme proto, abychom zregenerovali a potom ten svůj čas mohli využít produktivnějiš, přínosnějiš, abychom zase mohli užívat ten svůj čas naplno. Ale proto, abychom to dokázali, tak prostě potřebujeme někdy zastavit a dopřát si pauzu, doplnit energii, obnovit mozkovou kapacitu i tělesnou a pak to všechno jde líp.